Jo, tak v tomto videu se podíváme na úlohy 1 až 3 z toho druhého řádného termínu z roku 2023. A ještě než začneme, tak vám chci poděkovat za to, že ty videa sledujete, že dáváte odběr, protože pomalu, ale jistě někam rostem, tak uvidíme, kde se to zastaví, ale díky moc. Tak, jdeme na to jedničku. máme vypočítat. Takže abych si nejdřív vypočítala minus 5 na druhou, a z toho druhou odmocninu. No tak, vzhledem k tomu, že minus 5 na druhou je 25 a druhá odmocnina z 25 je zase 5, jo, druhá mocnina a odmocnina jsou opačné operace, tak mi to vyjde 5. Minus 3 na druhou, zase 3 x 3 je 9. Jo, tady jenom bacha na tom, že tady umocňuji minus 5 na druhou, Zatímco tady tu závorku nemám, tak umocňuji jenom trojku na druhou. Tak a 5 minus 9 je minus 4. Takže krásně jednoduše jeden bodík mám. Jdeme mrknout na dvojku. Třídenní lyžařská permanentka je o 150% dražší než jednodenní. Jednodenní stojí 600 korun. Tak a co máme vypočítat? Kolikrát více se zaplatí za třídení permanentku než za jednodenní permanentku? Tak jo, tak já si vypočítám, kolik stojí ta třídení. No, tak když je o 150% dražší než ta jednodenní, tak vlastně když vemu, že jednodenní stojí nějakých vlastně 100%, tak ta třídení stojí vlastně nějakých 250%. No, můžu to vzít klidně přes 1%. Tak, 1% je kolik? 1% je 6 děleno což je 6 korun. No a 250% je 250 krát 6, což je nějakých 1500 korun. Samozřejmě zase jde to jinými způsoby, mě napad zrovna tenhle ten. Tak, tím pádem už mám cenu třídení permanentky. No a kolikrát více se zaplatí za 3 denní, než za jednodenní? No tak když je tam Otázka je kolikrát? No tak vydělím 1500, což je cena třídení, 600, což je cena jednodenní a vyjde mi 2,5. Takže vyšlo mi, že za třídenní permanentku se zaplatí 2,5 krát více než za tu jednodenní. Tak a co dva dvojka? Okolik korun jsou tři jednodenní permanentky dražší než jedna třídenní? Takže jak my to máme? Jedna třídenní jsme spočítali, že stojí nějakých 1500 korun. Jedna jednodenní stojí těch 600 korun. Takže tři jednodenní, když koupím, tak zaplatím 3 x 600, což je nějakých 1800 korun. A teď teda... Okolik korun jsou tři jednodenní permanentky dražší než jedna třídenní? Tak když se ptají o kolik, tak to jednoduše odečtu. 1800 minus 1500, což je nějakých 300 korun. Takže tři jednodenní permanentky jsou o 300 korun dražší než ta jedna třídenní permanentka. Tak a jdeme se podívat ještě na tu trojku, kde jsou zase zlomky. Takže máme vypočítat, zapsat v základním tvaru a můžeme za to mít 4 body. Takže 3 jednička. Máme tam nějaké násobení, odčítání. Tak vím, že násobení má přednost, takže nejdřív vypočítám 1 třetina krát 1 polovina. Tady nic krátit nejde, takže vynásobím 1 krát 1, což je 1, 3 krát 2, což je 6. Takže tam budu počítat 1 šestina minus 8 devítin. Tak potřebu určitě společného jmenovatele. To znamená nejmenší společný násobek 6 a 9. To je číslo 18, protože 18 6 i 18 9 mi vyjde bez zbytku, takže parádám. Tak 18 6 je 3 krát 1 jsou 3, minus 18 9 je 2 krát 8 je 16. Tak teďka, když to odečtu, 3 minus 16 je minus 13 takže mi tam vychází nějakých minus 13 osmnáctin. Minus 13 osmnáctin je určitě základní tvar, takže mám hotovo. No, a co máme ve tři dvojce? Tak, tam máme nějakou závorku a výsledek té závorky vydělit pěti třetinami. Takže jako první si vypočítám závorku, mám tam 2 minus 5 šestin, tak z dvojky si udělám jako dvě jediny. No a teďka zase potřebu společného jmenovatele. Nejmenší společný násobek jedničky a šestky je 6. Šest. 6 děleno jednou je 6 krát 2 dva je 12. Minus 6 děleno 6 je 1 krát 5 je 5. Tak a pak to mám vydělit pěti třetinami. Tak když dopočítám tu závorku, 12 minus 5 je 7, takže mi vyjde 7 šestin. To mám vydělit pěti třetinami. A vím, že dělení je násobení převrácenou hodnotou, takže rovnou si to napíšu jako krát pětiny. Teď se podívám, co jde zkrátit a zkrátit je určitě trojka a šestka. Obě čísla vydělím třema, z trojky mi zbyde jednička a ze šestky mi zbyde dvojka. A teď, když to vynásobím, tak 7x1 je 7, 2x5 je 10 a vycházíme nějakých 7 desetin. 7 desetin je zase základní tvar, takže můžu jít na ten poslední. Tak, ve tři trojice mi z toho vyjde nějaký složený zlomek, ale to mi vůbec nevadí. Tak já začnu si upravovat nejdřív toho čitatele. Tam mám zase nějaký součet dvou zlomků s různými jmenovateli. Takže potřebuju to převést na stejního jmenovatele, takže zase hledám nejmenší společný násobek trojky a sedmičky, což je 21. 21 děláno třema je 7 x 2 je 14. Plus, 21 děleno 7 je 3, krát 2 je 6. Tak. No, ve jmenovateli tam bych si nejdřív sečetla ty dva zlomky v té závorce, pak to teda mám vynásobit dvěma. Takže, co mi vyjde v té závorce? Potřebu společného jmenovatele. Nejmenší společný násobek 14 a dvojky je číslo 14. 14 děleno 14 je 1 krát 9 je 9 plus 14 děleno 2 je 7 krát 3 je 21. Tak a krát dva za tou závorkou. Takže co mi vyjde v čitateli? 14 plus 6 je 20, takže 21 20. A ve jmenovateli tam můžu sečíst 9 plus 21 je 30, takže tam mám vlastně 30 14. A to mám ještě vynásobit dvěma, dvěma jedninama. Takže já si čitatele opíšu, takže 21 20 si opíšu a ve tam si něco zkrátím, než to budu násobit. 14 a dvojku, obě čísla zkrátím dvěma, tady mi zbyde 7 a tady 1. 30 krát 1 je 30 a 7 krát 1 je 7. No a teďka, jak pracuju se složeným zlomkem? Tak když si úplně nepamatuju, co se s čím pak násobí a podobně, tak si to můžu odvodit. Protože ta zlomková čára je dělení. Takže je to jako 21 20 děleno 37. A dělení je násobení převrácenou hodnotou. Takže už zase si to přepíšu jako 21 krát 7 30. A něco si zkrátím. Tak 20 a 30 jde zkrátit podle mě 10, tady mi zbyde 2 a tady 3. A 7 a 21 taky zkrátím, dokonce 7, takže ze sedmičky mi zbyde jednička a z 21 21 děleno 7 je 3. Tak. A teď, když to vynásobím, tak mi vyjde, že výsledkem jsou dvě devítiny. Dvě devítiny je základní tvar, takže mám hotovo. Tak jo, tak tady si myslím, že byste měli tak jako nazbírat úplně v klídku plný počet bodů a ještě si nahrabat čas, že byste to měli strašně rychle, a pak vlastně následují vždycky ve čtyřce výrazy, v pětce rovnice. Tam si taky myslím, že nahrabete jednak body a jednak čas. No a pak se vrhnete na ten zbytek, že jo? Tak jo, tak pokud vám tyhle ty videa pomáhají, tak budu ráda za nějaký like, koment, odběr, prostě nějakou zpětnou vazbu a budu se na vás těšit u dalšího videa. Takže mějte se krásně a čau čau.